Na Borské přehradě v Plzni se o víkendu pořádal tradiční závod dračích lodí Pilsner Dragon Cup. Na vodní nádrži České údolí soupeřily posádky v kategoriích skupiny přátel, fan a firemní posádky. V pondělí se pak vůbec poprvé konal i závod pro základní a střední školy. Akci organizuje místní oddíl Pilsner Dragons. Místní dračí klub dračích lodí je založený z původního oddílu rychlostní kanoistiky při středním odborném učilišti. Asi před 17 lety tak jsme koupili dračí loď a naskočili jsme do českého poháru, do druhého ročníku českého poháru dračích lodí. Od té doby vlastně jsme tradičním účastníkem závodů po celé České republice pod hlavičkou Pilsner Dragons. Naše loděnice je dole na Radbůze ve městě a první závody jsme pořádali přímo na řece, ale ukázalo se, že není vhodná pro takovouhle velkou akci, takže jsme vlastně požádali Slavii Véš, aby nám půjčila svůj areál. Závody se jely na tratích 200, 1000 a 500 metrů. Každá posádka si mohla vybrat, jaká vzdáleností nejvíce sedí. Ti nejvytrvalejší se nespokojili jen s jednou, ale vyzkoušeli si distanci více. To hlavní ale bylo užít si zábavu a vyhecovat se k náročným týmovým výkonům, zvláště po tom, co pořádání všech sportovních akcí omezil či přerušil covid. Samozřejmě covidová doba pro nás byla taky trochu problém, protože v tom nejhorším covidovém ročníku tak jsme nemohli uspořádat závody. Loni už byly závody s omezeným počtem a letos už jedeme zase naplno. Tenhle ten sport je specifický v tom, že není to běh o jednom, ale v každé lodě patří minimálně 25 lidí. Po covidu letos je trošičku míň posádek. Poprvé, kdy máme 15 přihlášených, 7 posádek firemních, 8 posádek fanovských. A je to celkem cca 350 lidí. Asi ty závody užívám víceméně už od února, poslední měsíc hodně intenzivně a letos je to ještě trošičku intenzivní, že se tady spoustu věcí na poslední chvíli měnilo. Pilsner Dragon Cup má i charitativní přesah. Vybrané startovné i příspěvky firem, které reprezentovaly jednotlivé posádky, putují na dobrou věc. My se snažíme, protože vybíráme startovní nejenom od skupin přátel, ale i od firem, tak z toho startovního se vždycky snažíme pomoci nějakému projektu. V současné době máme pod patronem handicapovaného kluka, kterýmu přispíváme na pomůcky. Na Borskou přehradu dorazily týmy z různých koutů republiky. Během tropického víkendu byl hlavní motiv přežít a užít si atmosféru, vzájemnou chemii posádek a fyzickou námahu. No, já jsem dneska jel poprvé úplně na dračí lodi, ale bylo to fajn. Akorát ten start byl malinko chaotičtější, ale nakonec to dopadlo. A jak jste dávali dohromady tým a kdybyste měl popsat tu sestavu, z čeho se skládá? Tak Lír už tradičně jezdí několikátým rokem. Vydalo se to, přihlásilo se, kdo chtěl jel a nakonec nás vyšlo akorát lidi lodí. Bylo to náročné, nebo jste si to představoval ještě těžší, nebo naopak lehčí? Čekal jsem to jednodušší, s dračíma loděma zkušenost nemám, s vodářským jako jo, ale dračí lodě jsou spíš makačka než jako. V čem to bylo nejnáročné? Sladice, to je nejtěžší a nejdůležitější. Jaké jsou dneska ambice, motivace? No, tak samozřejmě to jako vyhrát, ale je to dneska trochu slabší. Jak to šlo na vodě? Za mě asi docela dobrý, ne? Jako na to, že jsme to jeli většina z nás poprvé, tak si myslím, že to docela šlo. Kdybyste měla popsat váš tým, partu, tak jak jste to dávali dohromady? No, tak spousta lidí se přihlásilo, pak to na poslední chvíli to většina lidí odřeklo, takže se vůbec nevědělo, jestli se jako pojede nebo nepojede. Já jsem to upřímně taky chtěla jakoby vzdát, že jsem si říkala, no tak jako to bude zase složený tým ze šíček z divadla a tak dál. A nakonec jsme se tady jakoby setkali jakoby víceméně všichni jakoby zdravotníci, bych řekla. Takže nakonec to nelitujete, že jste teda... Nakonec jsem ráda, že jsme jakoby tady a že se to takhle sešlo. Jak se užívá tu atmosféru nad rámec těch závodů samotných? Tak já mám ráda jako adrenalin nějaký hec, takže jako určitě to je pro mě výzva, no. My se každou jízdou dáváme dohromady a snažíme se synchronizovat, takže teď jsme měli druhou jízdu a bylo to lepší. A nálada je dobrá, my jsme tady pro zábavu, takže nás to baví. Většina je poprvé, já jsem třeba byl už jednou, máme tady i kapitánku, která byla víckrát už a jsme vyvážená genderově loď, máme 10 holek, 10 kluků, což je asi výjimka tady mezi loděma.
pár závodů za sebou máme, ale před covidem vlastně, tak jsme se dali dokupy, ale většina lidí, kteří jsou v tom týmu, tak jsou stejně noví a jedou poprvý. A teď jsme jeli první závod, jeden po druhý, tu dvoustovku a doufáme, že budeme lepší, než ty, co pojedou proti nám. No. No chceme samozřejmě vyhrát, jako. Co by jiného bychom chtěli. Tak užijte se hezký den a strávit ten čas, příjemné úvody a získat nějaký výsledek, který by se nám líbil třeba. A tak je to hlavně pro dobrou věc, ten výtěžek, tak o to asi jde hlavně. Půjde se potom na pivo. Mohli bychom to pak spláchnout. Tak to bylo z letošních závodů dračích lodí v Plzni vše. Děkujeme za pozornost.